V tomto díle vám na jihu ostrova Evia představíme projekt Erodios, kde si možná koupíme pozemek. Dnes je tady ale opuštěná krajina, asi 5 kilometrů od města Karistos, kde přespíme na divoko přímo na pláži 800 metrů od centra města. Tak vás opět zdraví Černoši z našeho putování po ostrově Evia. V minulém díle jsme vjeli do jižní části ostrova Evia. Ukázali vám pláž Šeromilos, Stoumio a ideální pláž pro kempování na divoko, Almirici. A nakonec unikátní pláž, která mění svůj tvar. Tentokrát navštívíme záliv Karistos na jihu ostrova Evia. Podíváme se přímo do města Karistos, ale teď jedeme na jihozápadní výběžek zálivu Karistos. V tuto chvíli vůbec netušíme, co nás tam čeká. Hledáme pořád ideální pláže a najednou si možná zde koupíme i svůj vlastní pozemek. Ale nespěchejme, pojďme si to vše ukázat od začátku. Tak tady jsme na levé části cípu ostrova, kousek pod Karistos městem. A nevím, jestli toto je plánovaná výstavba, ale určitě podívejte těch silniček. Dole prázdný pláže. Přesně nevíme, jestli tohle je nějaký zkrachovalý investiční projekt, developerský, nebo je to takovýhle nějaký záměr, nebo tady je plánovaná výstavba a rozšíření třeba města Karistos. Každopádně teď momentálně je tady krásná asfaltová silnice až plážím, to vidíte tamhle dole. V tu chvíli ty pláže jsou na jedné straně toho cípu, jsou i na druhé straně toho cípu, v tu chvíli zatím. Takže bez problému se tady dá stát, nikdo sem nejezdí, jenom nějaký rybáři, nějaký auta a možná tamhle třeba na ty stavby, jestli třeba někdo, já nevím, něco realizuje, tak teda jde v takto dělnici nebo něco takového. Nacházíme se v oblasti, kde asi před 8 lety vzniknul projekt Erodios, představený jako ráj na zemi ve vzdálenosti asi 194 km od Athén. Tuto prezentaci projektu si můžete prohlédnout na samostatném videu na YouTube kanálu. Jinak, kdybyste se podívali na mapu tohoto cípu, tak těch silniček tady je neuvěřitelné množství. My tady vám ukazujeme jenom minimální část. A ty silničky jsou ještě nad náma, pod náma, za náma v další části a je to takhle vlastně, jak to vidíte, různě odstupňovaný. Všechno asfaltový. Koukal jsem a ukazoval jsem teď vlastně na kameru, i přivedená elektrika se vede. Jo. Každopádně na mapách je to už dlouhou dobu. Takto. A když jsem se zkoušel přihlásit na tento developerský projekt, zkusil jsem se vlastně jakoby o to mít zájem, tak na to nikdo neodpovídá. Ale pořád věříme, snad si tady jednou pozemek koupíme. Ale určitě vám informace zjistím a případně vám dáme do komentáře, nebo jakmile se bude točit video, tak už třeba tyto informace budeme vědět. Ano, tak tyto informace už máme. Zde si můžete koupit stavební pozemek a každá parcela má výměru 800 metrů čtvereční. Možná zastavená plocha je 240 metrů čtvereční. Prezentuje se s přípojkami vody, elektřiny i kanalizace. A ze všech pozemků je výhled na moře. Ale teď aktuálně je tady opuštěná krajina a my přemýšlíme, kde nerušeně kempovat. Tak co tomu říkáte? Dokonce tamhle dole, nevím, jestli to přesně bude vidět, tak tam dole je i parkoviště s asfaltový plochy, krásně udělaný, jste asi 10 metrů nad pláží. Nemusíte zajíždět ani na štěr. Pro velký obytný auta určitě bez problémů. Máme nádherná další pláž,
Toto jsem jenom přešel 50 metrů, vlastně jako fakt to jako přes kopeček, popojeli jsme kousíček dál a koukáme na druhou stranu toho výběžku. Tak tady už přeci jen pár domečků uvidíte. A některé si zde přes Booking můžete pronajmout na letní dovolenou. Jsou tady i další pláže a vzadu to vypadá i na tavernu či plážový bar. V současnosti tady můžete nerušeně kempovat a příjezd plážím je krásný asfaltový. Ale pojďme se vrátit ke koupi stavebního pozemku tady na tomto místě z projektu Herodios. Na internetu je uváděna cena pozemku 21 200 euro. Tak co si myslíte? Jak to dopadne? Koupíme si tady pozemek nebo ne? Tak to vám prozradíme na konci tohoto videa. Tamhle pod tou horou ještě v tu chvíli dole vidíte město Karistos, kde my jsme včera spali a užívali jsme si trochu města. Spali jsme na pláži přímo ve městě, snažili jsme se teda být jakoby blíž k městu, aby jsme, nemáme tady kola, nemáme nic takového, takže ani koloběžky, nic. Takže jsme šli pěšky a snažili jsme se teda dopravy být co nejblíž tomu městu. Tak to je město Karistos. A my vás teď do tohoto města vezmeme. Před námi je dlouhá městská pláž pod názvem Galida. Na konci této pláže, těsně před příjezdem do města, si budeme hledat místečko na přespání. Tak tady, skoro na konci pláže, úplně bez problému, jsme ji našli. Ještě jsme okusili tuto pláž a vykoupali jsme se. Vydáváme se na procházku do města. A protože jsme dlouho pobývali na samostatných pláží, tak v plánu máme dát si chlazené točené pivo a nějakou levnou místní večeři. Město Karistos je to největší město v jižní části ostrova Jue. A je vzdáleno asi 129 km od města Chalkis neboli Chalkida na ostrově Evia. Město bylo osídleno po celý středověk a proto tady najdete i pár historických památek. Na takovýto pivko jsme se těšili. Namražený půl litr ano, ale točený pivo tady neměli. Chce to taky někdy z takový ty prázdný pláže trošku pobejt ve městě. Město bylo v polovině 19. století urbanisticky naplánováno do pravidelných linií.
nenašli jsme to, co jsme hledali. A tak odcházíme z města a vracíme se zpět na městskou pláž Galida. A když přicházíme k autu, tak asi o 150 metrů dál vidíme, jak plážový bar nebo taverna ještě žije. A tak se nakonec rozhodneme do této taverny zajít. Takováhle plážová taverna. Chtěli jsme se podívat ve městě a všude byly prázdné stolečky. A tak jsme se vrátili sem, máme to asi 150 metrů od obytňáku. A tady to žije. Suprový vínko. Zkoušíme ho tady v Karistosu. Tak jídlo už máme tady. Co nám to vypadá? Jak ti chutná? No, vypadný. Dobré ráno z města Karistos a pláže Galida. Spalo se nám tady krásně a nerušeně. Východ slunce a ranní koupel nás popohání dál. Nebojte se, nezapomněli jsme na koupi pozemku z projektu Herodios. Ale právě, co uvidíme dál, nám tento záměr hodně ovlivní. Opouštíme město Karistos a vydáváme se východně do nejjižnější části ostrova Evia. Musíme vystoupat až do výšky 400 metrů nad mořem, abychom najednou viděli to, co nám připomíná projekt Herodios. A když se z výšky díváme dolů, nemůžeme tomu uvěřit. Na tomto jihovýchodním výběžku zálivu Karistos je to urbanistické řešení parcel úplně podobné jako v projektu Herodios na jihozápadním výběžku zálivu Karistos. Neobsazených nebo nezastavěných stavebních parcel je tady nespočet. Jedná se o gigantický projekt. Zatím nevíme, jestli jde o tu samou developerskou společnost. Najednou v nás začne hlodat myšlenka, jak to, že za těch 8 až 10 let v projektu Herodios, a tady na této straně to zatím neznáme, je tak malá zastavěnost. Proč? Proč tomu tak to je? Na tuto otázku musíme najít nejprve odpověď. Ještě si pamatujete? Když jsem stál na druhé straně tohoto zálivu a koukal sem na toto místo a říkal. Čeká nás, nevím, jestli to přesně mraky vidíte, ale tamhle nahoře, nad těma mrakama vystupuje, to je asi nejvyšší hora ostrova Evia, má nějakých 1700 metrů, tak tam jsou drsnější hory a určitě ta část toho k tomu moři je víc nepřístupná. Jsou tam třeba kolikrát i šotolinové cesty nebo nějaké prašné cesty, asfaltové plochy cesty tam nevedou. Na mapách je různě hledáme, jak se tam vlastně dostat a samozřejmě i nějaké převýšení. Řekové se vůbec nezabývají tím, jaké převýšení tady je. Kolikrát si říkáme, že to stavějí schválně, stavějí to tak, aby jsme tam snad těma autama vůbec nevyjeli. Takže koukáme i na toto, protože samozřejmě máme nějaký stav motoru nebo kilowatty motoru a to auto, na tom je to hodně znát, potom když to stoupá. Takže ten, kdo má terénní vůz, tak ten samozřejmě toto neřeší, nebo má to, je na tom líp. A tak se vydáváme dál do hor, na východ k Egejskému moři. Zatím na tuto otázku odpověď neznáme, ale máme podezření, že se jedná o ruského investora. My jedeme dál poznávat ostrov Evia a podrobněji vám ukazovat, co zde můžete na ostrově všechno zažít.
a jaký tento ostrov vlastně je. Tak to je vše z tohoto dílu videa. Prozatím se s vámi loučíme a už teď připravujeme další. A tak nás sledujte a nezapomeňte odebírat. Jen tak nám pomáháte tvořit další videa. Vážíme si toho, že nás sledujete a moc vám za to děkujeme.